Jani, dnes proběhla ta dlouho avizovaná rozlučka s reprezentační kariérou, doplněná o ceremoniál začátku utkání, tak jak jste se užila, jaký jste z něj měla pocity? Tak jak jste říkal, to rozhodnutí není ze dne na den, ale samozřejmě ten moment toho rozloučení je vždycky velmi smutný. Naštěstí tím, že to bylo před zápasem pro mě, tak následoval zápas a člověk může rychle změnit ty myšlenky z toho smutného konce na ten šťastný vítězný konec a postup na mistrovství, ze kterého se teď můžeme všichni těšit. Když se retrospektivně ohlednete za tou kariérou v reprezentaci, tak máte v hlavě nějaké momenty, které byste třeba vypíchla, které vám navždy zůstanou v paměti? Mně zůstane v paměti spousta vzpomínek a zejména těch krásných, protože ty určitě si budu ráda držet, co to půjde. A dala mi spoustu krásných přátelství, nových známostí, myslím, že na celý život a spoustu krásných zážitků. A kdybych měla vypíchnout ten jeden jediný, tak je to asi ten úplně náš první postup, kterého já jsem se mohla zúčastnit v roce 2012, kdy se nám jako české házené po dlouhé době podařilo kvalifikovat na šampionát a myslím, že tam ty emoce byly úplně největší, protože to bylo všechno vlastně poprvé pro nás a po té těžké dlouhé cestě jsme se dostali na tu cestu, která nám umožnila se účastnit dalších šampionátů a další kvalifikace třeba byly trošku jednodušší, než tomu bylo v těch letech minulých. Vy jste zažila v reprezentačním dresu hodně vypjatých momentů, které jste musela snášet na palubovce. Dneska jste seděla naopak v publiku, v ochozech. Jaké to bylo? Jak jste snášela tu nervozitu například? Byla jste více nervózní nebo naopak méně? Já říkám, že člověk je vždycky více nervózní mimo to hřiště, než na tom hřišti, že přeci jenom na tom hřišti s tím jednak můžete něco udělat a jednak prostě jste v proudu toho zápasu, takže to je jednodušší. Ale myslím, že holky tahaly dneska za vítězný konec od první minuty, což ty nervy velmi usnadnilo. A když se ohlínete celkově na ten zápas obecně, tak jak se vám líbil celkově ten zápas z pohledu diváka? V prvé řadě bych chtěla poděkovat divákům, že tady vytvořili takovou atmosféru, protože se to na ženské házené jen tak nevidí. A také jsem ráda, že holky od první minuty vlastně byly jasným favoritem nebo ukázaly to, že dneska jsou doma a že si jdou za svým cílem. Ten skvělý výkon holky stvrdili tím postupem na to mistrovství, tak jak jste si užívala, ačkoliv jste nebyla přímo zúčastněná ty oslavy, potom to byla pecka, že? Ano, ta euforie po vítězném zápase a po postupu na kvalifikaci, po postupu na mistrovství je vždycky velká a jsou z toho krásné momenty. Dnes se z vašeho pohledu tedy uzavřela jedna kapitola. Na klubové úrovni Markéta Jeřábková končí ve Vipers. Mohla byste prozradit, jak vidíte svoji brzkou budoucnost? Zatím klubovou kariéru jsem ještě neukončila. Smlouvu mám ještě na příští rok ve stejném týmu, kde nás ale Markéta bohužel příští rok opustí. A já uvidím, co zdraví dovolí a jak se situace bude vyvíjet dál.